V Bohutíně se Masopust slavil letos již po 91. Samozřejmě, že slavnostní průvod prošel i městem Příbramí, a to hned v 8 hodin ráno Pražskou ulicí. Posléze průvod zamířil do železářství. Šrouby a matice! Zahrajeme panu Vyřínovi šrouby a matice! A v neposlední řadě i na příbramskou radnici, kde byl přivítán vedením města. Bohutinští hasiči a maškary zahráli, zaspívali a potom za odměnu dostali po koblize a po štamprličce. No, dovolte, abych vám řekl, že tolik krásných mužů a žen už jsem dlouho neviděl. A když si tě tam provedáte policero, tak to vidíte úplně stejně jako já. Na zdraví vaše. Na zdraví, děkuji. Celý Masopust pokračoval v úterý odpoledne u hasičárny, a to od 16 hodin různými zábavnými historkami, které se cvičili a zahráli bohutinští hasiči, ale i občané Bohutína a samozřejmě dobrovolníci. Medic, já vás zmečen. Jako každoročně se vydařil. Měli jsme možnost vidět stovky diváků a necelá, si myslím, stovka masek, takže velký poděkování všem, kteří se dnešního 91. jubilejního ročníku zúčastnili. Jak dlouho se připravuje program na Masopust? My už ji připravovali od Vánoc. My už připravovali před Vánocem a já přijela z Německa, já pana Greta, a my připravovali už 5x mě soustředění. Já si myslím, že už dneska se všichni těšíme na další 92. ročník Boutinského masopustu tady v Boutině na návsi. Tak my jsme si připravili pro letošní masopust už tradiční zase hornické téma, takže jsme po domluvě vlastně s panem ředitelem Belflem a takovými těma historikama připravili scénku na 2 tradiční příbramské písničky. A doufám, že se nám ta scénka podařila, pak taková ta tradice pro ty děti, takže jsme připravili pohádku, je to vlastně princezna Zemlejna a ve spolupráci asi ještě s našima hasičema z Pece jsme připravili pohádku o Budulínkovi. Vy jste samozřejmě všechno viděl, byl jste přítomný. Co říkáte, pane starosto, na to, že máte v obci takovýhle materiál? To, že máme kvalitní materiál, o tom všichni dobře víme. Co bychom o tom říkali, no prostě paráda. Vidíte, co akce, tak to máme plno vždycky, takže všichni jsou srdečně zváni na každou akci tady u nás v Boutině.